Čau ty lidi, u videa a dneska si jdu dát ochutnávky. Tak já vám to tady ukážu. Hezký ochutnávky, máme jí očíčko. Takhle hezký. Jo, takže my si jdeme rozbalit oko. Ajaj. Tak to mi nevyšlo. Pardon. Ale znova to zkusím. Dělej. Pardon, ale zabíráme to skoro celý video. Počkejte, ale... OK, lidi, na tom oku je takovýhle obrázek. Dobrý. Lidi, jestli chcete vidět, jak tady to chutná, tak vám ukážu druhý part. Čau.